cvičících je okolo 700 a zbytek, zhruba těch 250 osob, jsou figuranti, případně zabezpečení celého cvičení. Cvičí zde 13 států. Státy přivezly celkem 160 kusů techniky, z toho naprostá většina jsou speciální vozidla, která jsou určená k speciálním úkolům chemického vojska, ať už to je v oblasti dekontaminace, průzkumu, odběru vzorků, CBN, EOD a podobně. Redukce účinku těchto incidentů v rámci dekontaminace, vyznačení prostoru tak, aby nedošlo ke kontaminaci osob, které jsou mimo tento prostor, a k dalším úkolům, které jsou spojení s likvidací následků. A hlavní přínos České armády a pro Českou armádu je v tom, je schopna poznat a monitorovat, jaké jsou procedury ostatních armád, poznala techniku a materiál ostatních participujících jednotek.